Čus, máme teďka sobotu, odpoledne a za chviličku si půjdu dělat jídlo a to mi připomnělo, že bych ti chtěl teďka předat pár důležitých informací pro to, abys mohl přežít Vánoce ve zdraví a aby ti Vánoce reálně mohly do života i něco přinést, místo toho, aby ti něco vzali. Většina lidí se totiž bojí toho, že musí začít na sobě makat, ale před Vánocema to nejde, protože před Vánocema je to zbytečné, protože přes Vánoce ztratí všechny výsledky. Co to je za pitomou mentalitu lidí, co radši všechno nechají na nový rok, pak se cítí přehlcení, protože mají najednou 50 nových návyků, které chcou dodržovat, a jakože 50 nových návyků najednou nejde ale dodržovat, to je nemožné fyzicky. V tomto případě tak tito lidi selhávají a vrací se zpátky na začátek, možná ještě dál, než byli chvilku před Vánocem. Co já ti teďka se snažím vysvětlit je to, že Vánoce jsou realisticky podle všech lidí mainstreamově absolutní kravina. Ano, jedná se o tradici, sejdeš se s rodinou, to je všechno super. Ale ty máš jako i svoji hlavu. Představ si, že to, že jsou Vánoce, neznamená, že musíš být tlusté prase. To, že lidi přes Vánoce přibírají a jsou často ještě v mnohem horší formě než před Vánocemi, tak jsem odůvodnil několika věcma. První věc je to, že většina lidí se nechává zmanipulovat ostatníma proto, aby dělali věci, které sami třeba ani dělat nechtějí. Sebesabotují se a díky tomu, nebo kvůli tomu, tak potom ztrácí veškeré výsledky, které měli třeba předtím, anebo vůbec ani kvůli tomu nezačnou, protože se bojí, že ty výsledky všechny ztratí. Toto je obrovský problém a chceš takto fungovat každý rok, třeba dalších 50 let? Já bych takto teda fungovat rozhodně nechtěl a proto ti řeknu teďka pár věcí, které můžeš změnit proto, aby se toto už nedělo. Jedna věc je ještě to, že Vánoce tak jsou křesťanská tradice. Já osobně teda Vánoce úplně nemusím. Radši se sejdu s rodinou jenom tak, protože je to moje rodina, ne protože jsou Vánoce za prvé. Za druhé jsou Vánoce křesťanská tradice. Jenomže moderní Vánoce s křesťanstvím nemá absolutně nic společného. Já sice křesťan nejsem jakože nějak věřící, ale taky nejsem debil. A trochu jsem si nastudoval, co jsou jako Vánoce, že jo? A co je křesťanství. Úplně jednoduše, v křesťanství se taky říká to, že bys měl ctít svůj chrám. Chrám je naše tělo. Proč sakra všichni křesťané, co chodí do kostela, jsou špekouni? Vždyť to vůbec spolu nemá nic společného. Vždyť ani ten farář, co tam káže, tak není ve formě, nedělá věci ve prospěch svého zdraví. Co jiného máš na světě než své vlastní tělo a své zdraví? Vůbec nic. Absolutně všechno ti můžou všichni sebrat, krom vlastního těla. Jakože, když tě někdo zraní, naschvál, OK, ale ty máš pořád v rukou to zdraví. Jestli budeš jíst blbosti a pak budeš z toho chorý, tak to je jako tvůj problém všechno. OK. Takže křesťanská tradice, co vlastně s křesťanstvím nemá vůbec nic společného. Nechci tady úplně hejtit Vánoce, OK, může to být dobrá marketingová strategie na všechny, ale radši si budu s lidma budovat vztah dlouhodobě, než abych ti teďka řekl, jsou Vánoce, máš prostě 50% slevu na všechno. Co to je za blbost? Já radši budu budovat ten vztah jako marketingovou strategii, OK? Ale obecně tradice tak mají jeden velký problém a to, že Vánoce by mohly být v pohodě. Jenomže jako tradice k Vánocům taky patří smažené jídlo, cukroví a takovýto další bullshit. OK, ryba se dá usmažit i na sádle nebo na gíčku, což je
pohodě. Ale co má sakra společného s Vánocema cukroví? Je to nějaká kašička ze zrní a cukr dohromady smíchané, upečené a ty to sníš. Co ti to sakra donese do života? Vůbec nic. A proto ty se musíš teďka rozhodnout. Je to tvé rozhodnutí. Já tě do toho nenutím, nebude tě do toho nutit vůbec nikdo. Spíš naopak právě ti lidi budou nutit k tomu, abys to cukroví jedl. Jenomže ty se teďka můžeš rozhodnout. Jestli ti za to opravdu stojí jíst to cukroví, jestli ti stojí za to netrhat partu se svou rodinou, se svýma kamarádama, kteří jsou všichni nemocní. Jestli ty se chceš teďka posunout v životě, tak bohužel budeš muset začít trhat partu. Protože ty se chceš posunout. Nikdo ti nebude říkat, musíš dělat to, nebo nemusíš dělat to, nebo nemůžeš ani. Žádný z těch členů tvého okolí tak ti tady tyto věci říkat nebude. A spíš naopak právě tě budou tahat k těm horším věcem. Pojď s náma připít, na zdraví. A proč se alkoholem ťuká na zdraví? Nechápu to. Na zdraví do jedné nohy, do druhé nohy, aby jsme vypálili červa, že samozřejmě. To je důležité. Tak je důležité si se všema ostatníma dát hodně cukroví. Proto, abys byl normální, tak si hlavně musíš dát hodně cukroví a to je základ, samozřejmě. Ale abych se k tomu trochu vrátil, toto je tvoje rozhodnutí. Je to tvoje rozhodnutí, jestli s těma lidma budeš pít alkohol, jestli s těma lidma budeš jíst cukroví a jestli opravdu půjdeš ve prospěch svým výsledkům, které ty chceš. Ty výsledky nejsou nikoho jiného, ty výsledky jsou tvoje. Proč bys sakra měl dělat věci s ostatníma, kteří mají zřejmě jiné cíle, když pijou alkohol a jí cukroví? Jako jasně, hele, jde o to taky. Neříkám, že není problém si občas dát cukrový alkohol, je to problém, protože doslova do těla dostáváš něco, co nechceš. Ale je to tvé rozhodnutí, jestli chceš jít ve prospěch svému cíli, anebo chceš stát na místě, po případě se dál zhoršovat. Ty si musíš uvědomit toto. Je to čistě ve tvé hlavě, jestli chceš jít ve prospěch svého cíle, nebo nechceš. Není jiná možnost, než že půjdeš dopředu nebo budeš stát na místě. Ale je tvoje rozhodnutí, kterou cestu si vybereš. Což znamená, že ty nemusíš úplně jíst cukroví s ostatníma, ty taky nemusíš pít alkohol s ostatníma. Ty si můžeš říct, hele, já alkohol už nepiju a taky už nejím cukroví a díky tomu budeš mít výsledky. Další věc, co je dobré zmínit, je to, že OK, cukroví je sice špatné, jenomže se dá najít alternativa. Proč prostě nepřijdeš za svou rodinou, prostě babička do tebe pořád cpe nějaké cukroví, tak se zvedni a řekni, babi, toto cukroví jíst nebudu, pojďme radši udělat něco jiného, co si taky dám. Zároveň to bude zdravé i pro tebe, i pro všechny ostatní, protože bychom nemohli začít jíst na Vánoce zdravější alternativu. Co já vím, co to může být, prostě já si třeba radši dám sušené maso jako snack. Jsem proti snackování, mám 2 hlavní jídla přes den, nic jiného mimo to nejím. Ale když už bych si měl snackovat, tak si radši dám sušené maso. Nebo si usuším z ovoce, prostě je to snack. Absolutně ti to nemá jakože, nemáš se z toho naplnit, nemáš z toho být najezený, je to na chuť. Radši si dám maso nebo ovoce. Ale toto je jedna z možností, jak to můžeš udělat. Rozhodně se běž potkat s rodinou, rozhodně si ty Vánoce běž užít s ostatníma, ale dá se to užívat i jiným způsobem, než abys zahodil veškeré své sny, své cíle, o tom, že jako já si to nedokážu osobně představit, že bych měl nadváhu 40 kg. Já jsem začínal jako hubeňur, OK? Neměl jsem nikdy velkou nadváhu. Měl jsem nadváhu asi 10 kg, když jsem si myslel, že bulk v posilovně je dobrý. Nedokázal bych si představit, že mám 40 kg nadváhu
absolutně na hovno se mi žije. Nemůžu spát, nemůžu chodit, nemůžu sedět, nemůžu ležet, protože mě vždycky všechno bolí. Když potřebuji něco zvednout, ze všeho nejdřív zvedám 40 kg navíc zbytečné váhy a až potom teprve zvedám tu věc, takže mám o 40 kg menší sílu. A potom si řeknu, ale já chci zhubnout, jenomže si dám teďka s váma alkohol a dám si s váma cukroví. Kde je tvůj cíl? Kam se poděl tvůj cíl? Uvědom si, že tvůj cíl je tvůj a ty pro něj musíš pracovat. Musíš pro něj obětovat nějaké věci a pokud nejsi schopný pro ten cíl něco obětovat, nikdy toho cíle nedosáhneš na 100%. Můžeš zhubnout pár kilo, ale pokud se nesrovnáš s tím, že už nikdy nebudeš jíst cukroví, tak se ty kila zase vrátí. A možná po Vánocích začneš cvičit, možná ti to vydrží, ale za rok jsou další Vánoce a k těm starým návykům se zase vrátíš. Tak já si jednou připiju, tak já si dám kousek cukroví, pak si připíš po druhé, po třetí, najednou sežral celý plech cukroví a tvůj cíl je v prdeli. Tak to přesně funguje ta mentalita. Takže znovu to opakuju, je to jenom na tobě, jak ty chceš ty Vánoce přežít, jak ty si je chceš užít. Jestli radši svou rodinu vezneš na procházku, uděláte si dobré jídlo a místo cukroví budete jíst sušené ovoce, ty si neuvědomuješ, jak moc dobrou věc uděláš pro sebe a jak moc dobrou věc uděláš i pro svou rodinu. A pokud bys chtěl pomoct s tím, abys změnil svůj život, abys změnil své staré návyky k lepším a svůj životní styl naprosto transformoval proto, abys dosáhl své vysněné formy, dolů do komentáře je jeden odkaz. Je to úplně na vrchu, tam si se mnou můžeš zarezervovat free strategický hovor, kde zjistíme, jestli se hodíš do mého coachingového programu